Ahoj lidičky, už jsem dostal takového malého sprďáka, že mé videa nejsou dobře nazvučená. Měl jsem nastavenou větší citlivost mikrofonu, ale co s tím? Takže udělal jsem si nějaký kousky toho videa, co jsem dělal minule, ten graf, tu ukázku. Takže si to pustíme, aby jsme slyšeli, jak tam je slyšet ten šum toho mikrofonu. Tak mě tak napadlo, že bychom mohli Pinnacle udělat taky graf. Nějaký graf, který potřebujete udělat. Tady mám takovou malou ukázku, co se mi povedlo udělat. Takže tohle opravdu půl hodiny poslouchat, to se asi nedá. Ale co s tím, když bychom měli takovouhle nahrávku? Určitě nejlepší je, aby jsme to měli nazvučený 100%. Ne, aby jsme to pak nějakou upravovali. Ale zkusíme, jestli s tím Pinnacle něco dokáže udělat. Takže označíme si tento klip a tady máte většinou zapnutou kameru, tak my si musíme dát tuto ikonku zvuku, zobrazení mišení kanálu, opravy, efekt, mapování času. Takže dáte opravy a tady je redukce šumu. Takže tady vidíme zvukovou vlnu tohoto klipu a teď tady je volba vytvořit profil šumu. Takže to stiskneme a teď se nic neděje, nevíme, co se má vlastně jako dít a tady nám to píše přetažením vyberete část vlny. Takže najdeme si nějakou část vlny asi kde ten šum bude nejvíc slyšet. A tady dáme vytvořit profil šumu. A tady se to nastaví redukce šumu na 12, citlivost na 6, vyhazování na 3. Tady jste si mohli všimnout, že hnedka na tom klipu se udělala zelená linka. Když na ní najdeme myší a zmáčkneme pravé tlačítko na myši, tak se nám objeví nabídka opravy. A máme kopírovat vše, upravit a vrátit do původní podoby. Takže teď zkusíme slyšet, co to udělalo. Tak mě tak napadlo, že bychom mohli Pinnacle udělat taky graf. Nějaký graf, který potřebujete udělat. Tady mám takovou malou ukázku, co se mi povedlo udělat. Tak mě tak napadlo, že bychom mohli Pinnacle udělat taky graf. Nějaký graf, který potřebujete udělat. Tady mám takovou malou ukázku, co se mi povedlo udělat. Takže určitě je tam znát ten rozdíl, ale vždycky předcházet těm problémům, takže se snad ponaučím. Tak jo, pokud vám toto video pomohlo, dejte mu like, nebo se staňte odběratelem mého YouTube kanálu, nebo kdybyste chtěli podpořit moji tvorbu, tak na mých stránkách www.pinnaclestudio.tv.cz v kontaktech se dozví víc. Všem děkuji za podporu. Mějte se fajn a zase někdy. Mějte se, Honza.